Vítejte v podcastu o jídle, ve kterém se dnes budeme zabývat tématem počítání kalorií a vůbec jak se dívat na živiny z pohledu energie. Ale probereme i druhý pohled, živinové bilance a mikronutrientů, který bývají ve stravě podceňovány a v průmyslové stravě jich najdeme právě čím dál míň. Jakube, ahoj. Čau, Ondro. Řekni mi na začátek, jestli jako spotřebitelé vlastně chápem, co je kalorie a co je energetická hodnota. Víme, co to znamená? Ne, vůbec. To jako netušej. Nebo když to číslo je vysoký, tak asi tušíme, že to je špatně. A proto je asi tak populárně počítat, no. Protože je to jednoduchý nástroj, kterýmu třeba nemusíš ani moc rozumět a v podstatě dneska o tom nevíš nic, jsi na nule a zítra jedeš na 100%, protože počítat kalorie umí aplikace, umí kalkulačka, umí cokoliv. Ale kdybych tě chtěl naučit jíst tak, aby ti to prospívalo, no tak tě čeká dlouhá cesta a náročná cesta. Takže tak matematicky jednoduchý to není, že bych si dal na papír seznam potravin, který jim, spočítám si, kolik kalorií ty potraviny mají a z toho si dělal závěr, jestli teda chci přibírat nebo hubnout. Jakože takhle matematicky to jednoduchý není? Matematicky to jednoduchý je, ale v naší profesi to smysl nedává absolutně žádný. Kdokoliv, kdo je v té praxi, v tom, jo, rozumíš, já to studuju 20 let a byl bych nahrazený kalkulačkou, kdyby to bylo tak jednoduché, ale on není. Prostě na ten osud kalorií v rámci toho lidského metabolismu má vliv řada faktorů. My si to dneska nějak zkusíme postupně projít, proč nestačí počítat kalorie a netvrdím, že nesmíš, nebo že je to hloupý, nebo že ti to nepomůže. Je to opravdu užitečný nástroj, zvlášť od určitého momentu, anebo zvlášť pro určitý třeba situace nebo skupiny populace. A na začátku, když učíš svý klienty, řekněme, pracovat s jídlem, tak na začátku ty kalorie nejsou podstatný. Že až jsou podstatný až někdy potom. Pro většinu lidí ne a pro mě určitě ne, protože já si vlastně spíš počítám živinovou bilanci. Ona z toho pak vychází i ta kalorická bilance, protože vlastně ta kalorická bilance se teda skládá z té živinové, z příjmu makroživin, třech základních makroživin, sacharidů, tuku, bílkovin. To jsou ty kalorifery, to jsou ty živiny, které mají tu energetickou hodnotu. Co teda ta kalorie nebo ta energetická hodnota jídla vlastně teda znamená? Nebo co si pod tím vlastně mám představit? To znamená, já něco s ním, dává mi to nějakou energii, když to teda si hodně zjednoduším. Jo, z těch sacharidů, bílkovin, tuku. Ale jídlo se neskládá jenom ze sacharidů, tuku a bílkovin. Jsou tam i další nekaloriferní živiny, které jsou pro nás extrémně důležitý. A navíc o využitelnosti té energie z potravy rozhoduje, jak říkám, řada faktorů. A není to tak, že to, co na vstupu spočítám, tak to jako já nějak maximálně využiju. To jsou všechno hrubý faktoriální odhady a v podstatě nepřímá kalorimetrie. No jasně, ale ještě teda proč je to vlastně tak populární, kromě toho, že to je jednoduchý matematický, proč to vlastně chceme znát, protože co nám ta energie způsobuje, že to chceme počítat, nebo co nás k tomu tak strašně nutí, že to chceme počítat. Ty totiž můžeš mít to štěstí, že pakliže se trefíš do toho průměru populačního, tak skutečně budeš zapadat do těch tabulek a může ti to pomáhat nějakým způsobem tu svoji dietu dostat pod kontrolu. Pouhým počítáním kalorií a nastavením trojpoměru těch makroživin nebo počítáním těch makroživin, kolik z nich bílkovin, sacharidů, tuků. Takže z toho důvodu to asi je takhle tak populární, protože, jak říkám, je to poměrně jednoduchý na pochopení, zvládneš to během pár minut nějakého školení, seznámení se s tím tématem. Já můžu spočítat kalorie na sušenkách a když prostě budu jíst dvě sušenky denně, tak mi to bude jakoby sedět a to není to tabulek. No. Ale tak samozřejmě potom to jednoduché pravidlo je, že řekneme, hele, netýká se to jako sladkostí a podobně a musíte počítat ty základní potraviny. I tak s tím nesouhlasím. Prostě se nedopočítáš jako přesně. A teď nedopočítáš se jako o 5% nebo o 50%, tak o tom už by se dalo diskutovat a asi obecně se dá říct, že to bude plus minus 10%, takže proto se vychází z nějakých odchylek, který, a teď my nevíme, jaký jsou, navíc jako fakt bychom se mohli bavit o třeba i o tom, kolik dokážeš reálně využít kalorií z jídla, který bylo jinak připravený.
jo, kulinárně jinak zpracovaný, nebo jak dokážeš využít ty kalorie ty konkrétně s tvojí konstitucí. Nebo jak jsem schopný je střebat. No jasně, protože pokud jako je ten průchod tráveniny rychlejší než u tvýho kolegy, tak se ty enzymy k toho ani nedotknou. Zrychlený transitní čas té tráveniny, a tak se pravděpodobně s tou energií hospodaří jinak. A pak máš naopak lidi s obstipací, který tam tu tráveninu zadržej a vyždímou jí do poslední molekuly, a tam tu zkušenost taky mám. A je to prostě složitější téma, nepočítá se s tou adaptabilitou, s tím, že opravdu jsou v populaci samozřejmě ty lidi mimo Gaussovu křivku, který úplně tyhle ty zákony popírají. Oni nepopírají, ono to tak jako funguje, ty fyzikální zákony, ale my jsme trošku zapomněli, že tady máme nějakou adaptabilitu a že s tím každý ten jedinec může hospodařit trošku jinak a mnohdy tak jinak, že ti to úplně zamotá hlavu. Takže jenom ty kalorie jsou spočítané na to jídlo, ale neznamená to, že to vstřebám. Jo, tam vůbec. A druhá věc u toho výdeje, jak moc je to přesný ten výdej. Když máš aplikace, které ti řeknou, já udělám 20 kliků, mám tolik a tolik kalorií dole, když si zaběhám nebo projedu na kole, jak tyhle ty výstupové jako kalorie jsou taky nepřesný? Je to podobný příběh, nicméně tam se to dá už... Tam se to dá využít poměrně efektivně, protože máš třeba něco jako metabolický ekvivalent, a který se počítá vlastně přes spotřebu kyslíku, takže podle definice odpovídá spotřebě kyslíku 3,5 ml na kilogram tělesné váhy za minutu. Jo, a v tomhle stavu člověk vlastně spotřebovává 1 kilokalorii na kilogram za hodinu. A z toho pak vycházejí ty výpočty a ty metabolické ekvivalenty. To znamená, takže ty to jako můžeš opravdu poměrně přesně spočítat, když znáš potřebu kyslíku, tak naprosto přesně v podstatě. Proto když zadáš do různých sportestrů a podobně ty svý vstupní data, především teda ta váha je rozhodující, ale i věk a pohlaví, to tam trošku souvisí potom, řekněme, s těma antropometrickýma ukazatelama, jak je distribuovaná aktivní hmota, tuk a podobně, tak ono to docela jako funguje. Takže ten výstup není tak nepřesný, jak si můžeme myslet? Je samozřejmě nepřesný, protože to není jako spočítaný přímo na tebe z nějaký zátěžový laboratoře, ale můžeme říct, že ti to dá hrubý odhad, kolik ty spálíš třeba za hodinu po pocházení. Jo, a to, když se podíváš, tak je nějaký kompetitivum, nějaký dokument, který obsahuje přes, já nevím, prostě fakt stovky různých pohybových aktivit, nebo i nepohybových, prostě odsezení, postání, pochůzi, chůzi o rychlosti 4 km v hodině, 6 km v hodině, jo, běh, sprint, skákání přes švedlo, a tam máš ty metabolické ekvivalenty a z toho se dá poměrně dobře vypočítat, kolik ty vlastně jako spálíš energie, ale je to pořád odhad. Okay. Ty jsi právě zmínil, že taky záleží, jak tu potravinu zpracujeme, jestli uvaříme, upečeme, zachladíme. Tam jsou ty vlivy pak na tu energetickou hodnotu taky zásadní? Naprosto, no, protože ta kulinární úprava, ale i to předzpracování té potraviny potom ovlivňuje vlastně využitelnost těch jednotlivých živin. Asi nejlepší příklad jsou sacharidy, kde my víme, že pokud... dříve se usuzovalo, že dokážeme ten škrob vlastně vstřebat absolutně, protože v tenkém střevě se rozloží na glukózu, tělo dokáže vstřebávat vlastně v případě sacharidů jenom glukózu. Ty to musíš rozštěpit na ty jednotky. A vycházelo se z toho, že prostě ta alfa-amyláza ten škrob kvantitativně destruuje kompletně, takže potom kompletně vstřebáš vlastně tu glukózu, takže by se to dalo spočítat. A časem se ukázalo, že tak není, že existuje něco jako fyziologicky nestravitelný škrob, rezistentní škrob, a ten tvoří zhruba ve smíšené stravě 10%. A teď si vím, že ty to můžeš ovlivnit tím, že třeba ten škrob je tepelně nespracovaný, nebo jsou to nějaký větší škrobové částice daný pro tu plodinu, nebo je to škrob, který si po uvaření zachladil a toho rezistentního škrobu vzniká víc. Jenom abych si to představil, to znamená, uvařím brambory nebo jáhly,
nechám je jakoby vychladnout, dám je pak do lednice a zpracováváme postupně, tak to je to zachlazení, takhle to myslíš? No, přesně tak, no. A to teda je jako dobře nebo špatně, že tam vzniká ten jako rezistentní škrob? Tak to bych asi nehodnotil dobře nebo špatně, ale trošku ti to hází vidle do té tvý kalorické matematiky, protože s tím se nepočítá. Ty jsi z té tabulky databáze potravin obsal, že to jednoznačně obsahuje 20 gramů nebo 70 gramů sacharidů a s tím počítáš. Ale to tělo reálně v tenkém střevě do oběhu té glukózy pustilo o 10, o 20, o 30% míň. Hmm. Takže to jsou jako docela velký odchylky, no, zas ne tak velký, když si to vezmeš, ale jsou to prostě nějaký, jako ta matematika v tomhle případě není přesná v rámci biologie. To znamená, ten chemik se na tu definici bude dívat jinak než biolog. A pro toho biologa se budeme bavit o tom, že pro něj to jsou nestravitelné formy polysacharidů, které se teda nedestruují v tenkém střevě, destruují se až vlastně v tlustém střevě bakteriální činností bakteriální a tím pádem z toho nepoužije to tělo 100% energie. OK, ještě teda než pokročíme dál, tak ohledně kalorií se taky říká, že není kalorie jako kalorie, že jsou kalorie, řekněme právě, ze sacharidů nebo z tuků, nebo i z bílkovin. V čem jsou ty kalorie jiný? Jako co se týče využitelnosti té energie nebo prospěšnosti, nebo v čem ta kalorie je jiná? Ta kalorie je stejná, to je daný. Ta makroživina má nějaký energetický obsah. Určitě pro bílkoviny, pro sacharidy je kolem 4 kilokalorií, pro tuky 9 kilokalorií na gram té živiny. Takže ta kalorie je v tomhle smyslu stejná, ale zase to tělo s ní potom pracuje trošku jinak, ale to se v těch výpočtech jako zhodnocuje, to zase musíme být korektní, takže tam se pak počítá s nějakým specificko-dynamickým účinkem těch jednotlivých živin nebo potravy, takže počítá se s tím, že ve smíšené stravě jsou tam určitý energetické ztráty daný metabolismem těch živin. Jasně, ale když třeba s ním teda tu sušenku a z toho získám nějaký kalorie, anebo s ním rybu, tak já nevím, jestli to souvisí teda s kaloriemi, ale ta prospěšnost je jakoby asi různá, že jo? Tak to je asi zřejmý každému, na to nemusíš být výživový expert. No, tak zřejmý nevím, ale jako spíš, jestli právě ta energie je, kromě té kvality té potraviny, tak jestli ta kalorie je trošku jiná. Řekl bych, že jsou kalorie, které pro to tělo jsou mnohem lépe dostupný v rámci toho metabolismu. To znamená, typickým příkladem je tekutá výživa. Proto pokud máš starší populaci, seniory, tak to, co tam funguje skvěle v případě podvýživy, jsou různý ty nutridrinky a prostě tekutá enterální výživa, nějak specificky definovaná tekutá výživa, protože to je pro to tělo extrémně rychle a dobře dostupný, když se to dobře formuluje. Jo, když to, když mu dám kousat nějaký hovězí steak a nějakou kedlubnu a ořechy, no tak sám víš, že z toho prospívat jako úplně každý senior nebude. A teď to nemyslím tak, že by to neměl jíst a měl by popíjet nutridrinky, ale jenom dávám ten příklad, co pro to tělo je snadněji dostupná energie. To samý ta tatranka nebo prostě nějaká mechanicky předpracovaná forma energie, je pro to tělo potom líp využitelná. A ještě bych se vrátil k těm škrobům, tam je taky dobrý příklad, že ta rezistence vychází z několika, ta rezistence je daná několika vlastnostma těch škrobů, to znamená, ty můžeš mít rezistentní škrob kvůli velikosti toho škrobového zrna, kvůli velikosti té částice, že je nedostupný pro ty enzymy. A toho se využívá i v dietě. Takže když máš člověka, který chce redukovat, tak já budu cíleně vybírat takový typ škrobu, který vlastně není jako mechanicky předzpracovaný, aby jsme byli konkrétní, tak například pokud ti dám celou uvařenou bramboru, zachlazenou, tak ta dostupnost té energie a toho škrobu bude řádově několika násobně nižší, než když ti uvařím brambory a rozmixuji tyčovým mixerem na pyré na kaši. Jo, protože tam ta částice škrobu je malá, je dobře dostupná těm enzymům, je vlastně v té správné konfiguraci a velice rychle dostupná, využitelná. Proto třeba kulturisti nebo sportovci, kteří potřebují rychlou energii nebo rychle resyntetizovat ten glykogen vlastně spotřebovaný v té zátěžové situaci sportu,
tak budu upřednostňovat bílou rýži nebo právě takovýhle bramborový pyré a nebo klidně i nějaký glukózový polymer jako předzpracovaný v tekutý výživě a podobně. Takže vlastně tím, že bych nesportoval, tak bych tyhle ty snadno dostupné sacharidy začal ukládat jako v podobě toho tuku, jo? Taky, no. A prostě zatěžuješ to tělo, dlouhodobě ho vychyluješ z nějaký vnitřní rovnováhy, z homeostázy, protože se v tom oběhu najednou objeví velmi rychle a velmi rychle vyšší obsah cukru, než to tělo potřebuje. V případě teda metabolismu těch škrobů. No, kromě počítání kalorií u lidí, tak se používá asi počítání kalorií i třeba u zvířat, u chovných zvířat? Tam se nepočítají přímo kalorie, ale krmné dávky a teda liší se to samozřejmě chovem zvířat v nějakém biorežimu nebo v přirozených podmínkách. Tam je to krmivo většinou ad libidum a prostě když necháš tu krávu na pastvě, tak ona se pase tak, jak potřebuje a tam nic nepočítáš, tam jako nevíš, kolik toho snědla. Ale když to jsou ustájený zvířata, tak tam se to jako počítá velice důsledně a jsou tam klíčoví některé ukazatele, nejsem zootechnik, jo, tak, ale nejde tam o zdraví toho zvířete a jde tam opravdu o krmný koeficient, zlevnit tu výrobu živočišnou a maximalizovat výnos. Takže je to takový opravdu sportovní výkon a jedou úplně na hranici, takže tam k tomu vyčerpání organismu dochází dřív, no, prostě rychleji stárne a samozřejmě potom možná ten koncový spotřebitel by si měl uvědomit, že to zvíře není zdravý a nejsou úplně v kondici ani ty jeho produkty nebo produkty pocházející z těch zvířat. Ať už se bavíme o mléčné produkci, nebo o vejcích, nebo pak i o samotném masu. A právě to nespočítáš kaloriema. Nejde tam o kalorie, jde tam o celou řadu dalších látek, ať už ty, které počítáme mezi živiny jako vitamíny, minerály, tak ale i o nějaký rostlinný sekundární metabolity, jo, který potom vlastně jsou důležitý pro prospívání toho zvířete a dávají jim nějakou, řekněme, vyšší nutriční přidanou hodnotu. Já bych se k těm mikronutrientům chtěl dostat, ale ještě mě teda jenom zajímá, aby jsme ukončili ty kalorie. Nicméně platí to, že když chci třeba hubnout, tak musím prostě vydat víc kalorií než s ním. Je to prostě nějaký pravidlo, který za to jako platí? To určitě platí, tak to je. A teď jenom otázka je, kde je ta tvoje vyvážená bilance příjmu kalorií. A to já tvrdím, že každý, kdo v té praxi je dlouhodobě, tak ti potvrdí, že tam v tom můžou být značné odchylky od té normy nebo od toho populačního průměru. A ty můžeš mít velkou smůlu, pokud nezapadáš úplně do toho průměru. Dobře, a naopak, když bych chtěl nabírat, tak to zase znamená, že bych měl být jakoby v tom surplusu, to znamená mít víc kalorií, než jich spotřebuju? Přesně tak, určitě. S tím jako všichni souhlasíme. A ten problém je, že oni ti řeknou, tak Ondro, u tebe je to 2500. A s tím já už nesouhlasím, že já to nevím. Jo. Jo, to je ta dietní historie, to je stav tvýho gastrointestinálního traktu. Tak, jak jsme se bavili, to je to, v jaký podobě ty kalorie konzumuješ. Jasně. Jak jsou upravený. Takže pokud to bude bílý rohlík, Coca-Cola, a tak se to dá spočítat velice přesně. Tam jako víme, kolik využiješ. Ale ve smíšený dietě, kde ty máš ořechy nebo ořechový máslo, kde máš brambory nebo bramborový pyré, kde máš luštěniny anebo luštěninový těstoviny, tak tam jsou jako sakra rozdíly. Jasne. Kolik toho to tělo reálně využije, použije. OK, takže jenom aby jsme shrnuli počítání kalorií, vlastně nedá se to úplně snadno používat, protože v tom hraje strašně moc vlastně proměnejch, nejenom ta samotná hodnota kalorií, ale hraje v tom, jako co jim, jak je to zpracovaný, kdy to jim, a samozřejmě i ta kvalita toho jídla. Nevím, kolik toho jsem schopný využít, protože nevím, jak mě přesně funguje střevo a kolik toho reálně využiju. A nevím, jaký je přesný výdej, pokud si to extrémně nepočítám. A proto tenhle ten celý balík toho konceptu počítání kalorií nemusí být jako za všech podmínek správný. Není správný nikdy. Jo, mně jde o to, aby jasně zaznělo, že pokud tu dietetiku postavím na počítání kalorií a nastavení makroživin, tak ta
tak naše profese vůbec nemusí existovat, nedává to smysl. A nic tě to nenaučí, protože ty mi nedokážeš říct, kolik máš menakinonů ve stravě, kolik máš fytochemikálí, kolik přijímáš jodu. Jo? A tohle to určuje, řekněme, nějakou dlouhověkost a prospívání toho organismu. Nejenom živiny. A ano, je to nějaký prostě důležitý ukazatel a určitě užitečný nástroj, takže každému doporučuji, aby si aspoň jednou za život jen tak jako orientačně pro legraci, jako pokud to nikdy nedělá, neřeší žádný zdravotní problémy, nezajímá ho dieta, tak přesto je fajn jako zjistit jen tak pro legraci, kolik toho vlastně reálně těch živin přijímáš a kolik toho vlastně na té planetě spotřebováváš. No takže, aby jsme se posunuli od kalorií, tak ty často používáš živinová bilance nebo to, kolik těch živin s ním. Můžeš prosím tě jenom přece jenom pro jistotu říct, co myslíš tím ta živinová bilance, proč je to lepší oproti těm kaloriím? Když budeš počítat kalorie, tak počítáš jenom prostě energii, na druhou stranu ono to bude vycházet z té živinové bilance, protože za živiny označujeme teda nutrienty a tam patří teda bílkoviny neboli proteiny, tuky neboli lipidy a sacharidy a pak samozřejmě vitamíny a minerály. A tu živinovou bilanci, teda tu energetickou bilanci nám právě ovlivňují ty tři makroživiny, to znamená sacharidy, tuky, bílkoviny. Přesto já používám tu živinovou bilanci raději, protože nám do toho ještě jako spadnou ty vitamíny, minerály. Aspoň tady ty jako nekaloriferní živiny potom můžeš nějak začít vnímat. No dobře, ale ta živinová bilance je teda co? Že ty se snažíš nastavit, kolik tuku mám jíst během dne nebo týdne? Nebo co? Ať už si zvolíš jakýkoliv výživový směr, jakoukoliv dietu, s jakýmkoliv cílem, nabírání, hubnutí, dietní podpora, nějaký léčby, tak vždycky budeš měnit vlastně ten trojpoměr makroživin. Nastavení sacharidů, tuku, bílkovin, nějaký procentuální z toho energetického příjmu. To bude dělat vlastně každý profesionál. Jo, a teď, ale potom už začne být zajímavý, jak to chceš dělat v té praxi. A tam je to třeba jako na nějaký dvouhodinový seminář, kdyby jsme se jako dobrali tomu, že to není úplně snadný v té praxi potom nastavit. Protože pokud to budeš dělat z té energetické bilance, znamená určíš třeba nějaký číslo 2500 a teď z toho začneš nastavovat ty procenta, tak ti z toho vznikne pěkný guláš. Protože ty musíš zakotvit ty esenciální makroživiny. A už to začíná být komplikovaný. Mm-hmm. Že jo? No my jsme se bavili o makroživinách ve třetím díle. Mm-hmm. Kde jsme se snažili právě nastavit ten trojpoměr a skladbu talíře, respektive i, že potravinová pyramida je taky tak trošku mýtus, nebo je to prostě velký zjednodušení. Mm-hmm. A teď teda kromě, řekněme, ty živinový bilance, do toho ještě zasahují ty mikronutrienty, který jsi zmínil. Co si ještě pod těma mikronutrientama mám představit? To jsou vyloženě látky, které jsou v jídle zastoupený v nějakých jako v nějakém malém množství, ale přesto jsou strašně důležitý. Přesně tak, jako je to tak přesně takhle. Ty makroživiny, těch potřebuje, tam je ten nárok na jejich příjem obrovský, nebo relativně obrovský a fakt kvantitativně, objemově tvoří vlastně tu největší hmotu, jakoby. Ty mikroživiny, to jsou právě vitamíny, minerály, stopové prvky, nebo právě různý fytochemikálie. A mnohdy ten příjem je na úrovni mikrogramů, ani ne miligramů. Takže jsou to opravdu stopové množství kolikrát. Běžný člověk prostě neví, kolik má mít selenu, kolik má mít jodu, kde už vznikají zdravotní problémy, poškození z avitaminózy, kde z hypovitaminózy, prostě neví. Takže spíš je to jako natolik už složitý téma oproti počítání kalorií, že se k tomu jako nikdo nedostane, ani to po nikom nechci. Ale je dobrý uvědomovat si prostě ty širší souvislosti, že ani ten základní metabolismus, nebo ani ten metabolismus těch základních živin, to znamená sacharidů, tuku, bílkovin, bez těchto těch mikroživin nemůže fungovat správně. A to je to, co by mělo zaznít a to je to, co si jako spousta lidí v kontextu k tomu dnešnímu modernímu způsobu života neuvědomuje. Že nám zůstává ten energetický příjem, zůstává nám zachovaný bez problémů příjem sacharidů, ad libidum, bílkovin, není problém, tuku,
ale trošku se nám z toho vytrácí příjem tady těch mikroživin, který tak jako nejsou vidět, nebolej, je to všechno takový jako mikroprvky. Špatně se to počítá na rozdíl od dusíku, jo? Špatně se to monitoruje, je na to málo prací a přitom to má naprosto zásadní dopad. A proto se říká, že jíme spousta prázdných kalorií, prázdný energie. Jo, ten pojem prázdná kalorie vychází z tohohle, z toho ošizeného jídla, který není kompletní, a pak právě tohle ovlivňuje i, řekněme, metabolismus těch makroživin potom. Že jich třeba tolik nejsem schopný využít, když tam nejsou. Chybějí ti ty kofaktory, anebo to způsobuje pak jako vyčerpání toho organismu a v dlouhodobém horizontu z toho pak vycházejí, nebo podílí se to vlastně i na těch neinfekčních onemocněních hromadného výskytu. A co to znamená hromadný výskyt? No, to jsou vlastně kardiovaskulární choroby, rakovina. Jo, a vlastně tyhle choroby, které nejsou spojené s nějakou infekční, bakteriální, virovou nákazou. A jsou to choroby vlastně civilizace a na tom se to jídlo podílí naprosto zásadní míru. Ne, že bychom to chtěli nějak wikipedicky vyjmenovávat, ale přesto, když se o těch mikroživinách takhle bavíme, jaký jsou podle tebe právě nejdůležitější, který nám buď chybí, nebo nejdůležitější právě k prospěchu našeho zdraví? Jednoduše z těch vitaminů, samozřejmě vitamin D, vitamin K, velký problém s příjem a spíš jako některých forem těch vitaminů, ještě zase vitamin D, D2, D3, jo, jich zase víc a u toho vitaminu K to je ještě složitější. Takže bavíme se o tom, že se nám z toho přirozeného potravního řetězce tyhle ty vitaminy začaly vytrácet a naopak tím životním stylem se ještě z druhé strany zvyšuje vlastně ten požadavek na jejich příjem, aby dokázali kompenzovat třeba zvýšený příjem sacharidů nebo přepálených tuků a podobně. Protože třeba řada z nich jsou antioxidanty, vitamin E třeba. Takže pokud ty zvedneš ve stravě příjem polynových masných kyselin anebo nějakých, řekněme, technologicky znehodnocených tuků nebo prostě v běžné kulinární přípravě ten tuk restuješ, tak část toho jako poničíš, tak potom zase stoupají nároky na příjem těch antioxidantů a v tomhle případě třeba vitaminu E. Takže dřív třeba určitě stačilo přijmout 12 mg vitaminu E. Stačí to dneska? Možná ne. Když se bavíme o těch mikronutrientech a ty zmiňuješ i, řekněme, sekundární rostlinní metabolity, bioflavonoidy, antioxidanty, můžeme radši vlastně definovat, co tyhle ty mikronutrienty jsou? No, ty fytochemikálie nebo bioflavonoidy a podobně spadají mezi fytochemikálie a fytochemikálie jsou právě ty rostlinní sekundární metabolity, kdy to ta rostlina vytváří pro nějakou svou ochranu, pro optimální fungování toho jejího metabolismu. A v téhle souvislosti se fytochemikálie považují z hlediska fyziologického nebo léčebného potenciálu za vysoce biologicky aktivní látky, které mají právě schopnost modulovat i ten náš metabolismus člověka a to způsobem, který právě potom dokáže zamezovat vzniku určitých onemocnění. Například vzniku rakoviny nebo mají preventivní účinky třeba v oblasti kardiovaskulárního zdraví a podobně. No a má ten vliv i to, jak řekněme to jablko je pěstovaný, to znamená tyhle doprovodné metabolity jsou buď jiný nebo snížený v tom? Jo, to je prokázaný a ono existuje celá řada těch skupin fytochemikálí a dobrým příkladem se jednoho času dával resveratrol ve vínech a my víme, že když to byla vinná réva ve vyšších nadmořských výškách a nějakým způsobem jako zatížená povětrnostníma podmínkama a na určitým podloží, tak najednou tam těch fytochemikálí a najednou tam těch ochranných faktorů bylo víc. A to jako výrazně. A že už to mělo v podstatě skoro terapeutický efekt. Takže to prostředí je naprosto zásadní pro formulování
a obsah vlastně tady těch pozitivně příznivě působících látek. No, jak jsme se i bavili v díle o kvalitě, že ty bylinky třeba, které jsou pěstované zase pro ten supermarket a pak jsou tam zatavený v tom umělohmotném obale, neprochází, řekněme, tou klasickou, nebo nejsou tak pěstovaný, že by zažívali nějaký stres třeba při tom, když prostě jsou pěstovaný normálně. Je to tak. Je to úplně jasný a vychází to z toho, z těch stresových podnětů. Takže a poznáš to pak i senzoricky, že ta bylinka má jemnější strukturu. Ono, a teď, jak, do jaký míry je to dobře, do jaký špatně. Dobře, my jsme no, ty rostliny šlechtili, kultivovali právě proto, aby dokázali vytvářet za určitých podmínek co nejvíc biomasy, aby ta struktura vláken byla jemná, aby to mělo nějakou jako unifikovanou vůni, chuť. A toho jsme dosáhli. Ten pěstitelský průmysl to umí. Jo, a pak to samozřejmě nějak vydrží i díl ty transitní dlouhý časy nebo skladování na pultech. Tam, když utrhneš nějakou divokou bylinku, tak tohle to jako nezvládne. Na druhou stranu ale má úplně jiný potenciál nutriční. A to není, o tom není jako sporu. Jinak voní, jinak chutná. Hmm. Jo, ale chutnalo by ti to, vonilo by ti to, no to už je otázka. Protože ty jsi zvyklý na bazalku jo, takhle v této podobě, třeba. Možná hloupý příklad, protože budou opravdu byliny jako s obrovským léčivým potenciálem a i s tím obrovským nutričním potenciálem a my to skoro nekonzumujeme, protože ty jedeš bílá rýže, jo, pak možná tam snítka kudrnky, ale málo se používá koření, málo se používá bylinek a to, když se pak podíváš do potravinových nebo do databáze potravin a hledáš jako nejbohatší zdroje a teď budeš hledat, já nevím, měď a mangan a selen a bor a podobně, tak najednou zjistíš, že třeba to koření tam je jako extrémně vysoko, ale samozřejmě ty nesníš 100 gramů kmínu nebo jo, 100 gramů bazalky, nebo, ale je to prostě důležitá součást toho jídelníčku, která se nám z toho stravovacího chování taky jako vytratila a ne každý to používá samozřejmě. Takže kdo to umí, tak je to výhoda. A zase to možná souvisí i s tou senzorikou zpětně, jak jsme se o ní několikrát bavili, že právě ta průmyslová strava, jak si na ní zvykneš, tak vlastně, když pak zkusíš něco poctivějšího, tak ti to přijde strašně výrazný, nebo možná právě chuťově tak jako trošku jiný, že vlastně si zpětně musíš na to trošku zvykat, aby ti to vlastně chutnalo. To je zase jiná část příběhu. Návyky, rozhodnutí. No, ještě jsi zmínil pojem homeostáza. Je to něco, co je buď měřitelný, anebo vědecky používaný? Ne, to je naprosto seriózní medicínský termín. A v podstatě neznamená nic jiného, než že to tělo se za každých okolností snaží udržovat stálý biochemický prostředí uvnitř organismu. A ty ho tím svým chováním neustále z té rovnováhy vychyluješ. Příjem jídla, vychýlení homeostázy. Sport, vychýlení homeostázy. Stres, vychýlení homeostázy. A to tělo se to neustále snaží balancovat. Takže například se snažíš stále udržovat pH krve v buňkách, v mezibuněčním prostoru jsou udržovány koncentrace iontů. Jo, a tak dále. Takže Je to termín, který se používá a tělo se snaží vždycky vrátit do toho středu. Aha, a proto ty, když to přepískneš a jíš ad libidum a přejídáš se, nebo je tam hodně toho cukru, nebo hodně smažených věcí, příliš soli, no tak tohle všechno tě dlouhodobě vlastně jako vyčerpává. No a možná ještě jenom poslední termín, ke kterému se taky občas lidi dostanou, a to je Nutri-Score, který se prý začalo dávat na určitý potraviny. Dává ti to nějak smysl? Jasný. No, to je téma, který se poslední roky docela diskutuje a je to vlastně novodobý systém dobrovolného označování potravin, kdy se ať už odborná nebo komerční sféra té veřejnosti snaží ty potraviny nějak škálovat proto, aby ten spotřebitel se mohl potom jako orientovat podle řekněme, zdravotního dopadu těch potravin. Takže je to nějaký takový jakýsi semafor, který od škály zelená až po červenou označuje
kvalitu těch potravin, ale jako odborníkům se tohle moc nelíbí, protože je to nějaký algoritmus, který prostě se snaží počítat a ty tam musíš dát nějaký ty kritéria a těma kritériama znevýhodňuješ spoustu potravin, takže aby jsme uvedli příklad, je to vlastně založený na počítání nasycených mastných kyselin, soli, cukru a podobně. A některé ty parametry, jako třeba cukr, si myslím, že asi jako je OK, tam by se to asi dalo nějak škálovat, protože ani ten cukr v tom ovoci jako nebude v takovém množství, aby ti to tu potravinu nějak diskreditovalo. Ale v případě soli, já si to nemyslím, jako že když ta potravina je třeba konzervovaná přirozeně solí, jako třeba jenom šunka prosciutto, kde máš jenom maso a sůl, tak za mě je to lepší šunka, než když ji dietně nadizajnuju a přidám tam syntetický konzervanty a trošku to říznu moukou a takhle, abych tam jako dodal nějakou chuť, tak tam dám ještě nějakou chuť umělou a vlastně stáhnu tu sůl, takže ona v tom Nutri-score třeba vyjde dobře, jo, nebo spíš netvrdím, že vyjde dobře šunka v Nutri-score, to nevím, já to nesleduju, ale rozhodně vím, že tam nevyjde dobře šunka, která bude mít vysoký obsah nasycených kyselin, obecně jako tuků a soli. Přitom je to ta nejlepší šunka, kterou ty můžeš pořídit. Nebo olivový olej taky asi nevychází úplně. Jasně, prostě diskredituje to spoustu základních potravin nebo i poctivě vyrobených potravin a proto ten systém jako asi je to slepá cesta, no. Nemyslím si, že... Zase je to jako snaha něco kvantifikovat a matematicky jednoduše trošku očíslovat, aby jsme měli to jednoduché řešení, ale asi to je takový složitější. Přesně tak. No. Jako neobejdeme to, že prostě pořád musíš uplatňovat to kritické myšlení a nějak tu svoji dovednost kultivovat a pokud jako se bavíme o tom, že každý z nás musí jíst na téhle planetě, tak je to něco, co by se směl jako naučit ovládat, tak aby tě to nepoškozovalo. Mm-hmm. A neudělá to za tebe bohužel jako Nutri-score ani žádná jiná aplikace. Byť se o to pokoušejí, vím, že tady je pak ještě jeden český startup, který se to snaží jako zase trošku ukotit líp, uvidíme, jak to dopadne. Prostě můj názor je, že se jako nikdy se nedostane na tu úroveň, na jaký jsem já, nebo ani se tomu nepřiblíží. Otázkou, jestli je to potřeba, jestli ten člověk, který opravdu v tom nechce být kultivovaný, tak jestli mu takovýhle nástroje přece jenom trošku nepomůžou. Mm-hmm. No, kdyby se měli shrnout teda tu druhou část, ať to je živinová bilance nebo ty mikroživiny, co je teda to nejpodstatnější, aby jsme si odnesli z toho trojpoměru živin, živinové bilance a těch mikronutrientů? Že hraje tam roli zase kvalita těch potravin, aby ty mikronutrienty tam vlastně vůbec byly? Hraje tam roli, jak si ten talíř jsem schopný poskládat? Jasný. Kdybych to měl shrnout, tak asi poselství toho dílu bylo, že dieta založená na počítání kalorií nebo příjmu sacharidů, bílkovin je slepá cesta. Samo o sobě to je k ničemu. Nenaučí tě to, jak jsem řekl, jíst tak, aby ti to dlouhodobě prospívalo. Je to jenom jeden z těch užitečných nástrojů. A za určitých okolností pro někoho může být jako jeden z těch nejužitečnějších. To nepopírám, ale sám o sobě je ti k ničemu. A naopak budou i lidi, kteří v životě nebudou muset nic počítat a nastavovat nějaký trojpoměry, protože prostě umějí jíst dobře. A dobře myslíš jako pestře? Dá se to jako... Určitě to souvisí s pestrostí, ale třeba mají tak vysokou somatickou inteligenci, protože nebyli vytržený z nějakého přirozeného prostředí a samozřejmě můžeme se bavit o tom, že jsou to ty extrémy dobrodejch etnik, kde oni opravdu jsou v takovém napojení a souladu s tím svým prostředím, že jako fakt by nechápali, co po nich chceš počítat, protože to je všechno jako naprosto přirozený. Sezónní cykly, jo, střídání období vyššího příjmu, vyššího jako surplus a naopak jako deficitu, takže tam všechny ty metabolické dráhy zapínají přirozeně optimálně a nemusí nic moc řešit. Ale to je jako zase nějaký extrém. A když pojďme do těch našich podmínek, tak i tady jsem potkal v praxi lidi, kteří opravdu od malička tohleto k tomu k té výživě měli tak jako zdravý přístup, že vědí, kde je ta jejich zdravá míra, jedí základní přirozené potraviny v mimořádné kvalitě, protože třeba mají své hospodářství v biorežimu
a jsou v kontaktu vlastně s tou farmou a opravdu ta tam má všechno takový přirozený koloběh, že ty rozhodně nic počítat nemusí a daří se jim dobře, mají k tomu jako dostatečný podnět z toho zemního prostředí, dostatek pohybu, zdravý vzduch a jako tímhle bychom jenom obtěžovali, ale pro populaci žijící tím městským moderním způsobem života je docela fajn, když si jednou za čas někdo ten jídelníček takovýmhle způsobem trackuje, zaznamená si vlastně příjem kalorií, živin základních, to znamená jenom v podstatě příjem těch makroživin, bílkovin, tuku, sacharidů a trošku se dozví, kde se asi pohybuje. A je to jako hrubej odhad. Neznamená to, neříká nám to nic o tom, jak on s tou energií hospodaří. Ale dá se z toho potom jako vycházet dál. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory účinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi.